Nacházíme se na tenisových kurtech nedaleko Lesního lomu v Brně Líšni. 28. července zde plánujeme promítání filmu v našem letním kině zde na tenise u lomu. Budeme promítat film Samotáři. Zajistili jsme od profesionální firmy opravdu kvalitní ozvučení, velké plátno. Diváci si sebou mohou vzít vlastní piknikovou deku, prostor pro diváky sedících na dekách bude zajištěn, dále používáme plážová lehátka. V případě, že bude noc chladnější, tak poskytujeme divákům na zahřátí deky. Na občerstvení je pro diváky připraveno chlazené pivo, limonáda, nabízíme samozřejmě taky různé typy kávy. Dále je možnost se občerstvit na venkovním baru, kde budou připraveny míchané drinky. Budeme tady mít stánek s popcornem, plánujeme i dělat domácí smažené bramborové lupínky. Na promítání filmu se finančně podílí i městská část Brno Líšeň, za což jim srdečně děkujeme. V průběhu měsíce srpna plánujeme ještě další promítání. Veškeré informace se dozvíte na facebookovém profilu Hospoda u lomu.